Dneska tady máme na testování nejnovější ClickUp Plus od Climbing Technology, vylepšený typ populárního ClickUpu. Prodává se s karabinou, která má pojistku proti přetočení, takže si to dáme na sedák. Nahoře to má takovýhle vrátka, čili když strkáme lano dovnitř, musíme vrátka odklopit. Takto. A pak už zastrčíme lano tak, aby došlo až tady do tohohle toho rohu, kam se cvaká karabina. Čili nejnebezpečnější věc, která se může stát, je, že to lano nedáte až dolů a cvaknete karabinu mimo něj, pak to samozřejmě nejistí a nebrzdí. Jinak to funguje jako klasický click-up, to znamená, že v momentě, kdy zatáhnu, tak se to takhle zacvakne a drží. A když to chci povolit, buď můžu spouštět pomocí naklápění, anebo když pomine tah, tak to takhle přetáhnu zase do základní polohy. Na lanech, které nejsou úplně tlustý, to chodí úplně božím způsobem. Takhle krásně rychle se dá povolovat, aniž by se to seklo. Pokud stihnu to, že podávací ruka jde před rukou, která vytahuje lano z toho jistidla. Když se mi to nepovede, tak se mi to takhle kousne, takže musím honem to dát zpátky a podat lano prvolezci, aby nebyl ukřivděn. Prvolezec dolezl a chci ho spustit, takže podržím tohleto lano, který jde dolů, on si sedne, tím pádem se to takhle zaklikne a já můžu spouštět. To znamená, že pomocí lehkého stiskávání reguluji rychlost a krásně plynule spouštím a jde to i na tlustém laně krásně. A když to pustím, celý se to zastaví.